Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás u sledování dnešního webináře. Pozvání na něj přijala paní doktorka Jarmila Studničná. Dobrý den. Dobrý den, přeji. Paní doktorka dlouhodobě používá a zná naše výrobky Ceptr a já jsem si pro ní připravil několik otázek. Určitě bych začal otázkou první, a to je, které z výrobků se dají používat nejenom v domácnosti, ale také v oblastech provozu, jako jsou ordinace, školky, domovy důchodců, případně jiná zařízení, jako jsou kanceláře a tak dále. Ale než vás pustím ke slovu, chtěl bych připomenout jeden výrobek, který my dva oba vlastníme a používáme, a to jsou flurenové brýle. Takže my si je nasadíme, ale aby si diváci nemysleli, že máme sluneční brýle v místnosti, tak to není. My totiž s paní doktorkou si chráníme naše oči před negativním modrým zářením, které vylučují nejenom světla tady v místnosti, to znamená LED zářiče, ale také veškeré mobily, tablety, počítače a televize. Takže paní doktorko, jak už jsem říkal, které z výrobků, které vy sama máte a používáte, se z vaší zkušenosti dají používat také v jiných provozech, kromě domácností? Já osobně mám zkušenosti s třemi základními výrobky firmy Ceptr, které jsou skutečně kvalitní a hodně pomáhají vylepšit lidský život. V první řadě bych se ráda zmínila o světelné terapii Bioptron. Tuto terapii používám už přes 10 let. A vlastně začalo to tím, že při intenzivním plavání jsem si natáhla zadní stehenní sval. Nemohla jsem téměř chodit, poběhnout za autobusem nepřipadalo v úvahu a v tu chvíli jsem začala používat Bioptronovou lampu. Můžu říct, že už po prvním použití světelné terapie jsem měla pocitově zlepšený projev mé bolesti téměř o 50%. Svítila jsem celý týden, někdy i 2-3krát denně, a během týdne jsem vůbec nevěděla, že mám nějaký sval. Takže tohle byla moje první zkušenost, co se týče světelné terapie Bioptron. A od té doby ji používám neustále, téměř denně, a nejenom já, ale moje rodina, moji známí, prostě jsou s tím velice spokojeni. Tato Bioptronová lampa se s úspěchem používá i ve zdravotnických zařízeních, na různých klinikách, na různých odděleních. A musím říct, že se dá používat už od druhého dne po narození. Například na novorozeneckých odděleních se používá při onemocnění dětí po narození, když mají novorozeneckou žloutenku. Máme velice dobré zkušenosti i s léčbou Bioptronové lampy například na rehabilitačních odděleních, například na Homolce, ve vojenské nemocnici, v reumatologickém ústavu, kde mají několik tady těchto lamp, což jsem osobně viděla. Jo. Dále se dají používat na chirurgii. Lidi po operaci se daleko lépe hojí. Jizvy mají daleko hezčí, daleko rychleji se hojí i jizvy a nevznikají takzvané keloidy. U sportovní medicíny tam taky se velice dobře používá. Taky bohužel musím říct z vlastní zkušenosti, že například vymknutý kotník, hematomy daleko lépe se vstřebávají, když se svítí Bioptronovou lampou, jako když se nesvítí. Už jenom tím, že svítíme světelnou terapii, si zvyšujeme imunitu.
Sama můžu říct, že předtím, než jsem začala s tuhle světelnou terapii používat, jsem mývala v průběhu zimy 2 až 3 virová onemocnění. Po zkušenostech s bioptronovou lampou musím říct, že pak takové 2-3 roky jsem žádné virové onemocnění v průběhu od listopadu do března do dubna neměla. A to díky tomu, že jsem si zvyšovala imunitu touhle bioptronovou lampou. Protože při svícení bioptronovou lampou v místě svícení dochází k rychlejšímu proudění krve, krev je lépe okysličovaná a tím vlastně se i regeneruje organismus. A cíleně zvyšovat imunitu bioptronovou lampou se dá svícením na horní část hrudníku nebo na solar plexus. A nejlepší je svítit pravidelně denně. A nejenom v podzimních obdobích, ale i například v létě. Čističku vzduchu mám taky od firmy Ceptr. Přes den až do noci prakticky mám v obývacím pokoji, kde se dívá na televizi a podobně. A na noc si ji dávám do ložnice, protože se podstatně lépe spí, když ta čistička je zapnutá aspoň na minimální režim. Do té doby jsem dostrpěla nespavostí, ale od té doby, co ji používám, tak skutečně tyhle problémy nemám. Chtěla bych se zmínit, že vlastně v současné době je to velice důležitá věc. Všichni víme, jak to teď vypadá, virové onemocnění, covid a podobně. Je doporučeno nejenom větrat, ale používat i čističku vzduchu, která likviduje bakterie, viry, plísně, cigaretový kouř, různé pachy. A co je velice důležité, kor v dnešní době, že taky kapénkové infekce, které jsou v kapénkách a které my můžeme vydechnout nebo vykašlat, jsou likvidovány touhle čističkou vzduchu. Proto by tato čistička vzduchu se neměla používat jenom v domácnostech, ale i v jiných provozech. Velice důležité je používat je například v nemocnicích, kde lékaři, zdravotní sestry jsou 10-12 hodin, i když mají respirátory, ale tahle čistička vzduchu by jim jednak i zpříjemnila prostředí a jednak jim hodně pomohla pro zachycení viru, bakterií, jak už jsem vzpomínala dříve. A nejenom ve zdravotnických zařízeních, ale měla by se používat i v jiných provozech, v kancelářích, kde lidi i v této době spolupracují a bylo by to veliké pozitivum, kdyby ji mohli používat. Tato čistička není jenom čističkou vzduchu, ale jsou to vlastně 2 přístroje v jednom. Očištění a pohlcování virů, bakterií, plísní jsem se už zmínila. A druhým přístrojem, který je vlastně zabudovaný v té čističce, je generátor záporných jontů. Tyto záporné jonty mají regenerační schopnost na organismus, jsou velice dobré pro srdeční sval, pro mozek. Dále podporují tvorbu serotoninu, což je vlastně hormon radosti. A ještě bych se chtěla zmínit, že nejlépe se cítíme
u velkých vodních ploch. Bylo zjištěno, že například u Niagarských vodopádů se nachází v jednom centimetru kubickém až 100 000 záporných jontů. A jak se nám tam dobře dýchá? Tato čistička vzduchu produkuje v jednom krychlovém centimetru až 225 000 záporných jontů. Protože všichni víme, že zejména v mateřských školách často dochází k přenosu infekčních onemocnění mezi dětmi. A pak se stane, že polovina i tři čtvrtě dětí vlastně nechodí v zimním období vůbec do mateřské školy. A v těchto případech by hodně pomohla čistička vzduchu, která vlastně čistí vzduch a zamezuje k přenosu infekčních, virových, bakteriálních onemocnění mezi dětmi. Naše čistička vzduchu, Therapier Ion, je v dnešní době ve více než 100 školkách po celé České republice. A my jsme vybrali právě jednu, je to mateřská škola a speciálně pedagogické centrum Jihlava, aby se s námi podělili o svou zkušenost s čističkou vzduchu Therapier Ion. Paní ředitelka Ljubica Váchová nám napsala: v naší mateřské škole užíváme čističky vzduchu od Sceptru Therapier v 9 třídách u dětí se speciálními potřebami, v tělocvičně a u trampolíny. Mohu plně tento Therapier doporučit z několika důvodů. Snížila se nemocnost dětí za dvouleté statistické sledování o 30%, obzvlášť v zátěžovém chřipkovém období. Taktéž sledujeme menší počet školkových infekcí, jako jsou rýma a kašel. Snížila se prašnost ve třídě při pohybu dětí, cvičení, Therapier se spíná a automaticky čistí vzduch ve třídě. Zachycení zápachů ve třídě ze stravy, ze sociálního zařízení a vzduch je obohacen o jonty a učitelky i rodiče tuto změnu velmi pozitivně hodnotí. Vřele doporučuji dodržovat pitný režim, nejenom v této době, protože když pijeme, tak vlastně bakterie, víry, které se nám dostanou do úst, tak nedostanou se dále do plic, ale my je s tou vodou spláchneme a v žaludku si už šťávy žaludeční, pankreatické šťávy vyloženě s tím pomůžou. Takže skutečně pitný režim dodržovat je velice důležité. Dospělý člověk by měl denně vypít asi 1,5 litru filtrované čisté vody. Nejenom pít čistou vodu v domácnostech, kde už čím dále více lidí a domácností má filtrační zařízení na vodu, ale i v kancelářích se to už objevuje a bylo by dobré, kdyby skutečně i v různých provozech byla možnost pít čistou filtrovanou vodu. Můj názor na pití filtrované vody je jednoznačně pozitivní. Já i z vlastní zkušenosti musím říct, že dokud jsem pila vodu z vodovodu, tak občas jsem měla divné pocity v žaludku, prostě až bolesti. A odkdy piju filtrovanou vodu, toto vůbec neznám. Chtěla bych podotknout, že pití filtrované vody je skutečně velice důležité. Někdy se zapomíná na pitný režim a dospělý člověk by měl minimálně 1,5 litru filtrované vody, čisté vody, žádné slaďárny by měl vypít. A ještě bych chtěla dodat jednu věc. Louis Pasteur už před více než 100 lety řekl, že vlastně 90% chorob
je způsobeno špatnou vodou. Takže my si vlastně ty choroby vypijeme. A já už děkuji za rozhovor paní doktorce Jarmile Studničné. Doufám, že se s ní nevidíme naposledy. A samozřejmě jí přeji, aby to nelehké období, nejenom ona, ale i všichni její kolegové ve zdravotnictví překonali co nejlépe. A pevně doufám, že nejenom vám, ale i vašim pacientům a ostatním lidem můžeme být nápomocni z výrobky společnosti CEPTR. Mějte se krásně a nashledanou. Já vám moc děkuju a taky vám přeju všechno nejlepší, hlavně pevné zdraví, ať skutečně tuhle ošklivou dobu přežijeme ve zdraví. Děkujeme, mějte se krásně, nashledanou.